Tak v Kvítku jsme se zase rozrostli o pár členů, natrénovali jsme pár nových písniček, nějaká nová čísla, takže vlastně všechno je v pořádku tak, jak má být a troufám si tvrdit, že furt je na čem pracovat, ale udržujeme samozřejmě i stálý repertoár. Teď většinou školy i volnočasové aktivity trpí tím, že děti jsou hodně, hodně nemocné. Pociťujete to také? Doufám si tvrdit, u nás ne. Ta základna je opravdu jako široká. Řekla bych, že těch dětí dneska už máme kolem 60, 65, takže ano, některé děti odpadnou nemocí, ale vždycky to je jako v pohodě, že můžeme vystupovat a i na zkouškách se scházíme v hojném počtu, takže tohle vlastně nepociťujeme. Tak v Bydžově bude vystupovat starší složka souboru, je to v rozmezí od 7 do těch 17-15 let a vlastně máme smíšenou skupinu věkově, jak teda v taneční složce, tak i v muzikantské, tam teda máme i dospělé a ta parta je tak skvělá, že vlastně jako neřešíme, jestli je někdo mladší, někdo starší, zkrátka fungují všichni v pohodě. A s mojí kolegyní Kristýnou Epichovou vlastně pracujeme s taneční složkou, ale už se spolupracujeme i s muzikanty a vlastně v muzice za basou, která tvrdí muziku, ale říkáme, celý soubor je hlavní vedoucí Ondřej Veselý. Každý máme tu svoji roli, takže všichni všechno nechci říkat, ale dokážeme se domluvit, takže jeden dělá organizačně, druhý choreograficky, třetí hudebně a pak to dáváme dohromady všichni.